Rychle ohlednutí za slovenskými volbami. Nemůžu opomenout pana Stanuru, ministra financí, který řekl pro seznam zprávy výhra FICA. Nehodnotím, jsme odsouzeni ke spolupráci se Slovenskem. No tak to je teda nadšení. Já si myslím, že se Slovenskem jsme měli spolupracovat tak jako tak. Jsou to naši nejbližší skoro jako krajané byli jsme, byli jsme jedna republika, rozdělili jsme se v 91. roce, takže já nevím, jaké odsouzení ke spolupráci. Prostě jsou tam, je tam po volbách, někdo vyhrál. Je naprosto ostuda, že nikdo z našich čelních představitelů panu Ficovi neprogratuloval, to se tady snad nikdy nestalo. Když byl prezidentem Andrej Babiš, vždycky pogratuloval i tím, které prostě třeba jako neměl rád.